Čtení ze Skutku apoštolů. Petr se postavil před bratry, bylo tam shromážděno na 120 lidí a řekl: Bratři, muselo se splnit to, co v písmu předpověděl Duch Svatý skrze Davida o Jidášovi, který se stal vůdcem těch, kdo zatkli Ježíše. Počítal se totiž k nám a měl účast na této naší službě. Stojí totiž v knize žalmů: ať jeho dům spustne, nikdo ať v něm nebydlí, a i jeho úřad ať dostane jiný. Je tedy nutné, aby některý z těch mužů, kteří s námi chodili po celou tu dobu, kdy Pán Ježíš mezi námi žil, od Janova křtu až do dne, kdy byl od nás vzat, aby se jeden z nich stal spolu s námi svědkem jeho zmrtvých vstání. Vybrali tedy dva, Josefa, kterému se říkalo Barsabáš, příjmení měl Justus, a Matěje. A takto se modlili: Pane, ty znáš srdce všech, ukaž, kterého z těch dvou si vyvolil, aby přejal místo v této apoštolské službě, kterou Jidáš zrádně opustil, aby odešel na místo, kam patřil. Losovali tedy a los padl na Matěje. Byl proto přibrán k 11 apoštolům. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, když nás Bůh tak miloval, máme se i my navzájem milovat. Boha nikdo nikdy nespatřil. Když se milujeme navzájem, Bůh zůstává v nás a jeho láska je v nás přivedena k dokonalosti. Že zůstáváme v něm a on v nás, poznáváme podle toho, že jsme od něho dostali jeho ducha. My jsme očití svědkové toho, že Otec poslal svého syna jako spasitele světa. Kdo vyznává, že Ježíš je syn Boží, v tom Bůh zůstává a on v Bohu. My, kteří jsme uvěřili, poznali jsme lásku, jakou má Bůh k nám. Bůh je láska. Kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh zůstává v něm. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš pozdvihl oči k nebi a modlil se: Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal, aby byli jedno jako my. Dokud jsem byl s nimi, já jsem je zachovával ve tvém jménu, které jsi mi dal. Chránil jsem je a nikdo z nich nezahynul, kromě toho, který propadl záhubě, aby se naplnilo písmo. Nyní jdu k tobě, ale toto mluvím ještě ve světě, aby měli v sobě plnost mé radosti. Dal jsem jim tvé slovo. Svět k nim pojal nenávist, protože nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Neprosím, abys je ze světa vzal, ale abys je zachránil od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa.
posvěť je v pravdě. Tvé slovo je pravda. Jako jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. A pro ně se zasvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Tak pojďme teď k tomu evangeliu, které, jak jste poznali, tak bylo vzato ze 17. kapitoly Jana, což je velekněžská modlitba, což je ta modlitba za učedníky, kterou Ježíš pronáší v Janově evangeliu při poslední večeři, těsně před tím, než bude zajat a odsouzen a ukřižován. Tak poslední prosba za učedníky na tomhle světě před ukřižováním. Ježíš tam říká, jak jsme slyšeli v tom nesmírně těžkém textu, ve kterém je nesnadné se zorientovat, tak tam používá slovo svět, to je pro něj velmi důležité, pro celé Janovo evangelium. A to slovo svět tam používá ve dvou významech, nebo ve dvou hlediscích. Za prvé, svět k ním pojal nenávist a nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Svět jako to nepřátelské prostředí pro evangelium, jako to, co útočí na Ježíšovy učedníky. A na druhou stranu, tam Ježíš říká, poslal jsem je do světa, jako si ty mě, Otče, poslal do světa. Do světa jsou učedníci posláni, ve světě mají svůj úkol a klidně k tomu můžeme přidat Jan 3,16, což je věta, kterou každý z vás máte ve svých biblích podtrženou. Tak Bůh miloval svět, že dal svého syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Na jednu stranu svět jako to nepřátelské místo vůči evangeliu a na druhou stranu svět jako místo, které si Bůh tak zamiloval, že do tohoto světa posílá svého syna a nemůže jinak, protože ten svět miluje tak bláznivou láskou, že pro něj tohle musí udělat. A klidně k tomu můžeme přidat zase tu větu z té konstituce druhého vatikánského koncilu Gaudium et Spes, tu větu, kterou každý z nás umí naspaměť, radost a naděje, smutek a úzkost lidí naší doby je i radostí, nadějí, smutkem a úzkostí Kristových učedníků a není opravdu nic lidského, co by v jejich srdcích nenašlo odezvy. Se tam píše o nás v tom Gaudium et Spes. Tak tyhle dva pohledy na svět. Svět jako to nepřátelské místo vůči evangeliu a svět jako místo, které si Bůh tak zamiloval, že do něj poslal svého syna a teď tam posílá své učedníky. My už jsme tady mnohokrát říkali, že křesťanská věrouka je často složena ze dvou protikladných výroků. A jestliže chcete být heretici, tak stačí jeden z těch výroků si vzít a na druhý zapomenout. Zabsolutizovat ten jeden výrok na úkor druhého výroku. Heretik je ten, kdo řekne, Bůh je jeden a zapomene na to, že je taky v trojici. Nebo heretik je ten, který řekne, bohové jsou tři a zapomene na to, že Bůh je jeden. Heretik je ten, který řekne, že Kristus je člověk a zapomene na to, že je Bůh. A nebo řekne, že Kristus je Bůh a zapomene na to, že je člověk. No a podobně ve vztahu ke světu, tak je možné se dopustit dvou herezí. Ta jedna hereze bude, že si vezme tu větu, že svět je místo, které k nám pojalo nenávist a my nejsme ze světa, jako ani Kristus není ze světa a zapomene na to, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A nebo naopak. Tak si k tomu pojďme něco říct. Tak pokud bychom hlásali jenom tu první větu, jenom tu větu, že svět k ním pojal nenávist, protože nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa, tak bychom se mohli dopustit toho omylu, že bychom si vybudovali jakési ghetto, ve kterém máme přežít a ve kterém nejde o nic jiného,
než uchovat si svou identitu, uchovat si svou víru, uchovat si své křesťanské zásady a hlavně, aby na to ten svět neútočil. A to bude to jediné, o co nám půjde. Ozbrojit se, vybudovat vysoké hradby, do kterých se snad nic z tohoto světa nedostane, a úkolem nás křesťanů je uchovat si svou identitu a nic víc. Aleš Opatrný, kterého mnozí z vás znáte tady z Plzně mnohem lépe než já, tak ten často říkal, že to je takové pokušení křesťanů obklopit se ve svém životě od narození až po smrt pouze katolickými institucemi. Že dítě chodí do katolické mateřské školky, pak jde do katolické základní školy, potom studuje na církevním gymnáziu, potom vystuduje teologii, pak je zaměstnán na biskupství ten člověk, uzavře samozřejmě katolicky spořádané manželství a ke stáru ho jeho děti dají do katolického domova důchodců. A celý jeho život je obklopen jenom církevními institucemi a církevními zařízeními, aniž by měl šanci se nějak vůbec setkat s něčím jiným, s někým jiným. No ale naším úkolem je působit v tomhle světě. Kristus nás posílá do světa. Otázkou, kterou si máme klást, je, jaké je naše poslání. Jak bychom tenhle svět mohli změnit? Co máme do tohoto světa vnést? Jak vůni Evangelia dostat do tohoto světa? Jak světlo Evangelia dostat do tohoto světa? Naším úkolem není stavět hradby, nebo naším úkolem není jen stavět hradby. Ne, nikoliv na prvním místě stavět hradby. Naším úkolem je ptát se, co máme dělat. Křesťanství je pozitivní životní cesta, nikoliv negativní. Především. No a ta druhá hereze, ta opačná, tak je zase zabsolutizovat ten výrok, že jsme posláni do tohoto světa a Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, a zapomenout na to, že pán Ježíš v té velekněžské modlitbě taky řekl, svět k ním pojal nenávist, protože nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. A pokud bychom zabsolutizovali tenhle výrok na úkor toho druhého, tak by se nám naopak mohlo stát, že budeme tak vnímat svoje poslání uprostřed tohoto světa, že bude hrozit nebezpečí, že se v něm rozplyneme, rozpustíme jak koska cukru v kafi. Že křesťanství přestane být kvasem a solí, protože se stane těstem a polívkou. Že křesťanství přestane být odlišné od tohoto světa. Že budeme jenom volnočasovou aktivitou uprostřed ostatních volnočasových aktivit nebo lidskoprávní spolek uprostřed ostatních lidskoprávních spolků nebo já nevím, moralizující spolek uprostřed jiných moralizujících spolků. A že zapomeneme na to, co je naším úkolem, čím jsme specifičtí. Být křesťanem bude zcela jistě někdy znamenat jít proti proudu. Být křesťanem zcela jistě někdy bude znamenat něco odmítnout, protože tohle opravdu nemohu přijmout, nezlobte se na mě. Být křesťanem nutně někdy bude znamenat mít jiné hodnoty, než budou mít mý sousedé nebo mý kamarádi, právě protože to jsou hodnoty, které vyrůstají z Evangelia. A holt mě mý přátelé budou někdy považovat za blázna, holci někdy budou klepat na čelo, a holci budou říkat něco o tom, že jsem fanatik. To se nedá nic dělat. Já o tom mnohdy mluvím, že my křesťané můžeme mít, zvlášť tady v naší společnosti v Čechách, kde vždycky za zády máme toho svého ateistického kamaráda, který se nám trošku posmívá, tak můžeme si vypěstovat takový křesťanský mindrák, kdy za každou cenu se budeme snažit o to, aby okolí poznávalo, že jsme normální, jakože nevybočujeme, že se ničím neodlišujeme. Tak dobře, tak v neděli chodím na mši svatou, ty zase chodíš na fotbal, ale jinak jsem úplně normální jako ty a ničím se neliším. Ale tak to nemůže být, my se v něčem musíme lišit. A někdy to bude opravdu tak, že některé hodnoty tohoto světa prostě nemůžeme přijmout,
protože jsou s evangeliem neslučitelné. Křesťanství první 3 staletí své existence bylo pronásledované a být křesťanem znamenalo riskovat svůj život, kdykoliv se na to mohlo přijít a kdykoliv člověk mohl skončit na popravišti. No a my dneska, o tolik mnoho let později, tak už život neriskujeme, riskujeme pouze to, že se nám budou občas kamarádi smát a že si budou ťukat na čelo a že nás budou prohlašovat za blbečky, tak to jsme z toho vyšli ještě docela lacino, ne? Na konci latinské mše se říká ite missa est, což je takový nepřeložitelný výraz, ale zaznívá tam to missa, missio. Jděte, jste posláni, to někdo překládá. Jste posláni. Odcházejte z téhle mše svaté s posláním. V síle toho, co se při mši stalo a v síle toho pokrmu Eucharistie, který jsme přijali, tak máme přetvořit svůj obývák Boží království. Přetvořit svou kancelář Boží království. Přetvořit stáji, ve které krmíme prasata a jsme tam 8 hodin denně v Boží království. Přetvořit hospodu, do které chodíme na pivo, v Boží království. Přetvořit svůj skautský oddíl v Boží království. Tohle je náš úkol. Jdeme do světa, jsme posláni. Nestavějme si barikády, ale zároveň se nebojíme od světa odlišovat. Prosme Pána za ty z našeho společenství, kteří budou v květnu slavit své narozeniny, za Majku Lachmanovou, Marii Váňovou, Danu Millerovou, Blaženu Klikovou, Anu Seidlerovou, za Jakuba Fialu, Veroniku Čechurovou, Jiřího Vlasáka, Petra Vajsara a za další, a vyprošujme jim Boží vedení a Boží požehnání. Prosíme tě, vyslyš nás. Ať vám žehná, ať vás naplňuje pokojem, ať vás vede po svých cestách, ať vám dává všechno to, co potřebujete a chrání vás ode všeho zlého, všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Všechno dobré a dostanete čokoládu.